Tady Friky.cz, já jsem Debre. Já jsem Čuplík. A dnes uvidíte video na revive na kopačky Adidas Adizero F50 z Eura 2012 A Adidas Predator LZ2. Tak, můžeme se do toho pustit? Adidas Adizero F50 jsou vyrobeny přímo na Euro 2012, na kterém hrál Arjen Robben, který nosil tyto kopačky. Z jiných hráčů tady ty kopačky nosil třeba Lionel Messi. S těmito kopačkami se mi úplně výborně nahrává. Je to hlavně o tom prvním doteku a ten je výborný s těmahle kopačkami. Někdy balon uskočí, ale myslím si, že to je jen o zvyku na tyhle kopačky. A určitě bych je doporučil pro záložníky, protože jak výborně se s nimi vážně nahrává jak placírkou, tak nártem a střelené nahrávky jsou s tím asi nejlepší. No dobré. Na těchto kopačkách je dobré, že když máte balon na kopačce, ať je jakékoliv počasí, jakékoliv podmínky, ať sněží, prší, ať je pěkně, ať je vedro, ten balon vám nikdy neuteče od nohy. A to proto, protože na těchto kopačkách ten balon nesklouzne a myslím si, že tohle je hodně výhoda pro hodně fotbalistů a myslím si, že tohle Adidas vychytal super. Kopačky jsou druhá generace F50, které se začaly vyrábět z lehkostí 160 gramů, mám pocit, 160 nebo 180. A hlavně k nim byl přidán MyCoach. A to z toho důvodu, aby fotbalisté věděli, jak jsou aktivní v zápase a tak dál. Tedy vznik těchto kopaček, no, F50. F z toho, ze vzniku fotbal. A 50 je odkaz na rok 1950, ve kterém němečtí fotbalisté poprvé začali hrát v kopačkách Adidas. A měli k tomu vyměnitelné kolíky, takže to je něco málo k historii Adidasu a ke kopačkám F50. U kopaček Adizero F50 se vlastně pohybá jen ta špička, víc nejde, no to je vlastně výhoda. Přestaň mluvit. Komu neslyšel jsi to? On si úplně dupal, to by nešel vyslyšet. U kopaček Adidas Adizero F50 se vlastně ohýbá jen ta špička a to je výhoda v těch soubojích, jako třeba když vypichujete balón, anebo když centrujete, nahráváte, anebo střílíte, to je vážně výhoda, protože ta noha ta špička se vám mohne a to je dobře, ale zase je to nevýhoda v jiných soubojích. Podle mě jsou tady tyhle kopačky nejlepší na povrch, když je sucho, protože kopačky nekloužou a je v nich dobrý rozběh, rychlý a když je mokro, tak to klouže a blbě se v nich běhá a zpracová balon. Takže podle mě určitě sucho a jinak umělá tráva. A jako druhé jsou Adidas Predator LZ2. Tohle jsou kopačky Adidas Predator LZ2. Řečeno Absolado. Tyhle kopačky jsou staré půl roku. Nosili je například Fernando Torres. Tady vlastně mojima kopačkama Predator LZ2 se taky nahrává výborně. Tam je hlavně ta přilnavost, na které jsou přímo dělané tady ty zóny. Zase bych chtěl říct, že se třeba s nima nestřelí zase moc dobře třeba přímým nártem. To zase u těch kopaček zase moc není, tady je spíš taková ta technická střela na tady ty kopačky. Tady ty kopačky bych doporučil hlavně záložníkům, útočníkům a myslím si, že to jsou dobré kopačky, jak vzhledově, tak i celkově. Predator LZ2 jsou úplně stejné jako prakticky jako Adizero F50, takže ta ohebnost je úplně stejná.
Vidíte? Ohebnost je úplně stejná. Zase tady v těchto kopačkách je dobré, že díky té neohebnosti tady máte hodně těch zón, které vlastně to zase napravují, že tam není ta ohebnost, ale jsou tam ty zóny, které vlastně ten míč jakoby zpomalí. V kopačkách balon přilná velice dobře, protože tam jsou ty zóny přesně dělané na to, aby krásně přilnul k té kopačce. Takže si myslím, že v tomhle je ta kopačka velmi výborná. Adidas Predator LZ2, já musím říct, že tím, že už jsou na umělku, tak jsou nejlepší na umělou travu. A myslím si, že do počasí jsou asi dobré jakože na všechny počasí, kromě určitě sněhu. To asi moc těm kopačkám neudělá dobře. Ale jakože na podzim, na léto, na jaro je to tak, jakože jsou to výborné kopačky. Po dlouhém testování a shodnutí spolu jsme se rozhodli, že mezi kopačkami Adidas Adizero F50 z Euro 2012 a kopačkami Adidas Predator LZ2 vyhrávají kopačky Adidas Predator LZ2.